Ahoj, tady je Adam Main a já vás vítám u posledního dílu ze série The Sims 4 nájemní bydlení. Nechce se mi tomu ani věřit, že jsme se dostali až tak daleko, co se týká tady téhleté série, ale myslím, že je ten pravý čas to tady krásně zakončit a společně s Minsung nám tady krásně hraje na housle, zatímco se snaží teda Patrick ozdobit stromeček. Zvládl zatím jenom špičku. Protože jak jsem říkal, čekají nás komunitní Vánoce, tak Lilia se rozhodla, že bude dělat velkolepou večeři úplně pro všechny, jak si můžete všimnout. Nicméně samozřejmě máme tady menší překvapení. Máma Jasmine a dokonce sestra Rosalyn dorazili tady společně s ní. A já jenom připomenu, že pokud se vám tady tohoto finále bude líbit, prosím, hoďte mi do like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru. Ale dívejte na to, holky se už tady sousedky přidali k tomu zdobení a hned to vypadá trošku lépe. A co by také bylo lepší, třeba kdybyste při příštím nákupu nějakého z The Sims 4 rozšíření mě podpořili, byli by za to strašně moc rád a udáte to tím, že použijete můj kód Adam Main. Společně s EA mě teď můžeš zcela zdarma podpořit při nákupu jakéhokoliv přídavku do The Sims 4. V EA aplikaci v košíku vlož do pole promokódu Adam Main psáno dohromady a klikni na apply. Nebude tě to stát nic navíc a částky půjde na další rozvoj a podporu mé tvorby. Moc si toho vážím a za každou podporu děkuji. Kód Adam Main. Dohromady. Tím, že Lilia se soustředí na to samotné vaření, docela jí to jde, tak dokonce jim tak nějak nevadí to, že máma a sestra do toho kecají a díky tomu, jako když něco dělá, nevědomuje si to, že zrovna na mámu jako nemá tu největší náladu, přece jenom stále tady má stát se nepřítelem siminky Jasmine, nezapomeňme na to, že ona stále chce být s ní nepřítel, a tak si to tak nějak neuvědomuje a díky tomu všemu, co se teďkom v jejím životě děje, mluvím samozřejmě o tom, jakým způsobem se jí život obrátil na ruby ohledně toho, že teďkom vlastní tady tyhle ty bytové jednotky, s tím, že tady má teďkom tajný poměr se sousedem Haruem, který má manželku, tak se prostě Lilia zmiňuje o všem, co jí aktuálně v životě trápí. Máma to všechno poslouchá, Jasmine to všechno poslouchá a tak trochu si z toho samozřejmě něco bere. Ona si stěžuje nejen na svůj život, ale stěžuje si na ten důvod, že to prostě byla chyba, přiznává to. A já si teďkom všímám toho, že nám tady dorazil Atlas. Jestli nevíte, kdo je Atlas, tak samozřejmě já nemůžu říct nic jiného, než vám jenom doporučit sledovat moji předchozí sérii The Sims 4 Rodinný život. Atlas tady je náš skvělý kamarád z dětství, který tady společně s holkama přijel, ale nicméně tady jenom na zastávku pak mizí dál. Tak mě napadlo, že samozřejmě si s ním půjdeme promluvit, zeptáme se ho, jak se má. Mě by strašně zajímalo, jak on to má vlastně v životě. Zeptáme se ho, jestli někoho má, se ho zeptáme. Doufám, že to nebude bráno jako romantické, ale jenom by mě prostě zajímalo, koho on teďko má, jo. My něco víme, že je prostě mladý dospělý, přece jenom už spolu nemluvili roky a naposledy někdy v dětství. Je věrný, jsme zjistili o něm a je nezadaný, takže teďko někoho aktuálně vůbec nemá a ani o tom neuvažuje. Dívejte na to, vlastně něco o rodině. Momentálně jsem v situaci, kdybych se mi něco takového chtělo pouštět. A my jsme už tady dole a Lilia všechny svolává tady zvonkem k velkolepé večeři. Všímám se, že někteří už dávno večeřet začali. A taky si všímám toho, že a Haru s Patrickem zdobí stromek. Jako úplně nevím, jak tady to dopadne. Haru vlastně do toho bych řekl, tak trochu Patrickovi kecá a říká, hele, jako tady to máš docela nakřivo a tady na tom místě máš jako docela díru, jo. Takovou jako díru, mám, že takovou díru nemáš i v životě, jako to by bylo velice nemilé. Prostě Patrick jako moc nechápe, kam tím aktuálně Haru jako míří. Říká, kámo, ty jsi úplně jako strašně vtipný, ti musím říct, jo. A myslí to jenom ironicky.
A je úplně husté, a sestry tady mají aktuálně nějaký sesterský pokec po strašně dlouhé době. Nezapomínáme na to, že oni obě mají spolu velice, velice dobrou kompatibilitu. Dynamika vtipálkovská, nevidíme jediný důvod, proč by tady nemělo být, ano. Takže já samozřejmě naprosto souhlasím, aby tu vtipálkovskou zde měli. Máma sedí bokem, ale jenom prostě říká, strašně moc se ti to jídlo povedlo, je vážně výborné. A nevím, jaká ta kvalita toho jídla byla, asi se to už nedozvím. Výborná, no dívejte na to, fakt, takže fakt se jí to jako vážně se jí to teda povedlo. Patrik přichází a trochu si říká, no tak na mě asi teda nic moc nezbylo. Ale dívejte, všem jídlo chutnalo, tak vypadá. My bychom se zde všichni mohli sejít a já si myslím, že bychom mohli společně stromeček rozsvítit. Já teda minimálně naklikám všechny, kteří tady jsou poblíž. Jestli mi samozřejmě někdo chybí, s tím už nejde vůbec nic dělat. A vidím, že ostatní zároveň přicházejí, ne, já mám pocit, že Minsung se podíval do dárku, co tam je a všichni se ostatní naštvali. Naopak, jsem myslel, že tam přidává nějaký dárek. Tyjo, a nakonec přicházejí snad úplně všichni, kteří tady jsou, domluvně všichni, kteří se účastní. Podívejte se na to, kolik jich tady je. To je jako naprosto úžasné, mi připadá. Tak. No, krása. No, já jsem si myslel, že to takhle, že tohle to nakonec skončí. Atlas objevil oheň. Ježíši Kriste, uhaste to někdo! Dělejte, uhaste to! Oh, ne, nám to fakt... Ach jo... Tak tohle se fakt absolutně nepovedlo, lidi. Veselé Vánoce! Veselé Vánoce! Jo, hele, já nevím, co k tomu mám říct. Lilia je samozřejmě z toho strašně smutná, ale všichni říkají, to je v pohodě, i Patrikovi říkají, hele, to je v pohodě, nic se neděje, bylo to strašně zajímavé. A někdo navrhnul to, že by mohli všichni společně skočit na večerní market, který samozřejmě probíhá, a že by to mohli aspoň dooslavit tam, na tom místě. Já myslím, že to je právě skvělý nápad, když se nám to teda nepovedlo tady, tak aspoň se přesuneme sem na market, který samozřejmě je funkční pouze v noci. Je tady jídlo, je tady pití, nějaká hudba nám tady teda upřímně chybí, ale dívejte na to. Já myslím, že třeba, já nevím jak Patrik na tom se týká, ne, ty nehraješ a ty taky ne. Nikdo nám tady nehraje. Říkala, že nemůžeme někoho požádat, aby nám tady zahrál. Patrik to vzal na kole, aspoň si konečně něco může dát taky dobrého k jídlu, takže tady něco máme. A jsem za to rád, že se tady tak nějak přemístou, povídají se, baví se tady. Akorát si všímám, no, co to je z jídla. Koma z jídla, konzumace velkolepého jídla, no to chápu docela. Se vracím domů a všímám si toho, že tady máma Jasmine uklízí, protože si všímá, že tady prostě je děsný bordel, taky si všímá, že tady je plno plísně, takže čistila i plíseň a jde to samozřejmě hned říct tady, to máme Lily, no oni se teďku znovu minuli, jo. No a ty dvě se spolu baví a právě Jasmine říká, hele, nechci nic říkat, ale máš tam jako v tom bytě děsnou plíseň. Já jsem to trošku uklidila, jo, jen abys jako věděla, ale podle mě by ses měla trošku jako seškrábat ty spory ze sebe veškeré, které tam jsou. Oni mezi tím, protože venku je zima, tak se všichni samozřejmě nadspali tady. My teda budeme seškrábat spory. Večírek tady stále pokračuje tady uvnitř, my si se hlavně spolu baví, nicméně to, co se teďkom děje, že Haru vyjádřil nějakou balící hlášku vůči tady Lily a to viděl jak Patrik, tak Tia. A Patrik říká úplně, tyjo, viděla jsi tam ty dva, jak se spolu baví? Já mám pocit, že jedna přece měli něco spolu na tom nočním marketu, jako společně nějaké pití, ale jako já bych nečekal, že budou tak spolu. A ona říká, jo, já jsem to viděla, prostě flirtovali tam a teď flirtovali i tady. Prostě tíhleti dva jsou vážně nasraní. Oh my god, a dokonce Patrik přišel, jak jste to viděli, a normálně dál Lily facku, jestli jste to dobře viděli teďkom. A všichni jsou úplně v šoku a úplně se dívají a říkají wow, co se tady teďkom stalo? A úplně Patrik říká, já myslím, že je větší čas tady ten večírek ukončit. Všem vám moc děkujeme, že jste přišli. Dívejte, lidi už přichází, mám takový náléhavý případ, takže musím odejít, jo.
Ježišmarja, zemětřesení aktuálně probíhá. Všechny to samozřejmě okamžitě zbudilo, jak jinak. Máme tady vystrašená strach z otřesu zemětřesení, rychle se něčeho chytněte. Nicméně jde o to, že tady tihleti dva stejně nic moc nenaspali, protože mají svoje věci, které řeší. Patrick vlastně v podstatě objevil svoji novou vlastnost tím, jak viděl, co tam v podstatě Lilia dělá, jak tam flirtuje, a má tady tedy tuto novou vlastnost žárlivec. A to, co vlastně Patrick namítá samozřejmě tady Lily, tak říká: já tě nechci nějak vládat, víme, že tady tohle náš románek začal prostě trošičku z ničeho nic, ale rozhodně nehodlám prostě trávit čas s někým, kdo mi není věrný. Lilia říká: teď to byl hrozný trapas, prosím tě, před všema lidma si mi normálně vlepl v facku, kdo sakra bije ženský. A Patrick říká: ty jsi prostě naprosto všem prostě ukázala, jak jsi lehká, jo, a strapnila si tím mě, protože já jsem tvůj přítel a my dva jsme byli hostitele. Jak to asi vypadá? A Lilia říká: ano, a to, co hostitelé mají dělat, tak je samozřejmě to, aby hosté tady byli spokojení. No bože, tak jsem s ním trochu flirtoval a to je všechno. A Patrick říká: opravdu je to všechno? A Lilia říká: jo, nic víc zatím nehledej. Patrick odešel do pokoje, jak vidím, nic se mu neřekl, aby šel udělat. Šel si normálně lehnout, ale on stejně podle mě musí do práce. Jo, jde do práce. Co se ještě stalo, tak my jsme ztratili hvězdičku, jen pro zajímavost. Nejsme teďko nějak známí a neměli jsme vlastně vůbec ani žádné zakázky. To je pravda. Lilia tady sedí sama v bytě, je nesvá, všude kolem ní je v podstatě nepořádek největšího rázu. Tak samozřejmě je z toho všeho naprosto špatná. Ale jelikož jsme dostali nájem 2310, tak já si myslím, že si klidně můžeme prostě zavolat nějakou služebnou, aby nám to tady všechno hezky uklidila. A jak jsem říkal, máma v podstatě se s kterou tady zůstávají a ona tady přichází a dívejte na to. Ona je z toho velmi naštvaná. Pff, rodina. V blízkosti rodiny mě to pěkně štve. A ještě je popuzující rozhovor, společenská interakce rozlobená po nepříjemném rozhovoru. A jenom provokovat si můžete všimnout a vlastně Lilia tady říká: tak co, ještě jsi mě přišla ty dneska poučovat o tom, jak se mám nebo nemám na večírku chovat? A Ležesmin říká: proboha, teď to bylo úplně očividné, proboha, teď jsi s ním flirtovala, teď to viděli úplně všichni. A Lilia se snaží vysvětlit, že prostě samozřejmě to nepřišlo jen tak samo od sebe, že má prostě nějaké své vlastní důvody, proč se to tak nějak s tím Haruem stalo, ale že prostě nemá vysvětlení, jednoduše se stalo a stalo se, a akorát jedině co Jasmine se ptá z Rosaline: hele, a jako ty jsi to Patrickovi řekla? A ona říká: ne, já jsem mu to neřekla. Jak je možné, že jsme vůbec ze stejné rodiny, dynamika náročné rodiny? Semínka Lilia nějak vůbec nechápe, jak může být spřízněná s některými členy své rodiny. S rodinou to někdy bývá opravdu náročné. O můj bože. Vycházející hvězda politiky. Semík Patrick se obratně snažil vniknout do vnitřních kruhů politiky, ale najednou někdo nečekaně překazil plány. Sakra. Guvernér spolustraník, který kandidoval spolu s ním, se zapletl do pořádné odporné aféry a musel od kandidatury upustit. Z toho důvodu guvernér nabídl právě uvolňující pozici Simíkovi Patrika a ujistil ho tím, že vychází z politickou hvězdu. Je Simík Patrick připravený přímo pozici, se kterou se pojí tolik pozornosti veřejnosti? Přece k kampani Patrik získá slavu nové přátelství, Simík půjde dál beze změny. Oh my god, yes, yeah, ano, guvernér, to je úplně perfektní, báječné. Pěta kasuje 15, je teď pětihvězdičkou už jednotkou. Můžete očekávat příliv natěšených zájemců, kteří budou ochotní zaplatit vyšší nájem, aby mohli v tomto stělesněním luxusu bydlet. Oh, wow, a to je to v případě, která, a to je tady ta lí. Tak to je super. A zároveň si všímám, že tam by něco bylo. Mají probíhat dodatečná lhůta. Můžeme si nyní účtovat 536 simoleonů, takže si to samozřejmě účtovat budeme, těch 536 simoleonů. A stejně tak vidím, že tady něco v Bailey, nám tady bliká úplně stejný případ navýšení nájmu. My to teda provedeme, to navýšení nájmu i tady. Uvidíme, jak se s tím samozřejmě popářou. A zároveň se splnili aspiraci.
poslední díl a tolik se toho děje, ani jsem to neplánoval. A chtěl to hodně vlídnosti, pečlivosti a celou bednu nahradila ze Siminky Lilia se stala pětihvězdičková paní bytna. Její nájemníci dobře vědí, že v jejich bytech se prostě bydlí úplně nejlépe. Expertka na správu bytu. Simici s touto vlastností lépe zvládají řešení nouzových situací u nájemníků a také udržbu u nich. Zároveň si s nájemníky budují silnější vztahy a jimi vlastně rezidenční objekty k pronájmu mají lepší hodnocení. Wow. Petrik je pozoruhodný nováček. Michal Čermák je nezaměstnaný, to je pravděpodobně, jak tak počítám, ten spolustraník, který to ten guvernér, který musel skončit. A kampaň začíná, Simík Petrik se rozhodl nabídnout nabídku přijmout a kandidovat, jelikož se spojil se svým známým kandidátem, výrazně to vylepšilo jeho šance na politický úspěch, jenže to má i drobný háček, Simík Petrik se musí jako sekundant zúčastnit guvernérské politické debaty, která začíná už za několik málo minut. Wow, snad má dostatek politického talentu, aby bez přípravy dokázal prosadit. Simík Petrik si udělal kamaráda ze svého spolukandidáta, a také spolukandidát Michal Čermák. Což dají ten, wow, zajímavý týpek. Je, tolik toho se sakra děje, že já ani pořádně nevím, co se tady děje, je to šílené. Nicméně Lilia prostě říká, hele, já s tebe teď na tebe stejně vůbec nemám čas, to nemám probírat, já musím jít dolů, mám tam vlastně nově objevené místo, které musím pořádně jít uklidit. Tak a Lilia, jak si můžete všimnout, tak tady uklízí, prostě jednoduše tady zametá. Říká si, že máma, vole, tady přijde, ničemu nerozumí, a zase mi jenom říká, co mám dělat, jak to mám dělat, a hned si všimněte toho, že okamžitě tady nálada tím, jak se tady trošku zauklízela, tak se okamžitě zlepšila. Máma nicméně už je na cestě a říká, tyjo, tady by to potřebovalo teda pořádné vylepšení a pořádný úklid. Nechceš s tím náhodou pomoct? A ona říká, ne, mami, dívej se na to, já to úplně v klidu zvládám sama, jo? A ona říká, hele, to, co tady je vzadu, to je recyklátor a tohle, co je napravo, pokud si dobře pamatuju, tak to měl být fabrikátor? Myslím, že ještě někdy ho táta měl. A on říká, jak táta, že ho měl? No, ty vůbec nevíš, vůbec neznáš svou rodinu, neznáš tátu, přece sestra od táty, Jane, kterou když se samozřejmě tady otevřeme rodokmen a podíváme se tady na tátu, tak od Martina a sestra Jane Pearsová, která vlastně žila v Evergreen Harboru a je známá tím, že ho celý kompletně dala dokupy, pomohla vlastně obnově Evergreen Harboru, tak tuhletu Jane právě Jasmine myslí. Samozřejmě pokud nevíte, koho myslím, tak se podívejte na sérii The Sims 4 Ekobydlení. Takže samozřejmě, až ta série skončí za pár minut, tak už teď vám říkám, utíkejte se podívat na série Rodinný život a ekobydlení, na které samozřejmě ta série Nájemní bydlení navazuje, je to hodně. Reptat ohledně dnešních cen. To, co právě teďkom Jasmine říká, tak je to, že se omlouvá, protože i tak trošku Jasmine začíná docházet. V podstatě tady Lilia neúplně zná tátu, neúplně zná svoji rodinu a že to částečně je i vina od Jasmine, jaká byla mámou a tak podobně. A tak se tak trošičku nenápadně omlouvá a říká, hele, nechtěla bys vyrazit dneska na výlet? Máš něco tady důležitého, co vážně potřebuješ udělat, co bys nemohla odložit o jeden den? A my jsme dorazili do Evergreen Harboru, který teďkom teda výjimečně není Evergreen, ale dorazili jsme tady na tady toto krásné místo. A v podstatě Jasmine tady vysvětluje a říká, tak tady tohleto místo, tuhletu zahradu, kterou v podstatě vybudovala sestra od Martina, to znamená tvoje teta, tak tohleto místo zde předtím byla prostě a jednoduše jen hnusná, odporná skládka po té, co tady vlastně zůstaly zbytku kamenolomu, protože samozřejmě tohle to je bývalý kamenolom, jak určitě víte. On říká, je to všechno bílé, tak to úplně není poznat. A vlastně vysvětluje tady máma Jasmine, že tohle kompletně celé přestavila, přetvořila Jane Pearsová. A tak trošku naštvaně v podstatě Jasmine vysvětluje tady tuhle tu povahu, kdy v podstatě všechno chceš mít tak nějak podle sebe a tu tvou povahu, že chceš přestavovat a měnit v život i lidem okolo sebe, jakožto, že třeba koupila tam tu obrovskou nájemní budovu a kompletně začala přetvářet k obrazu svému. To máš právě z jejich strany. To máš z otcovské strany. Tak už sakra s tím začni něco dělat. Já si všimám, že mě z něčeho nic mají mnohonásobně lepší vztah i přesto, že neustále mají
rodina a neustále tady mají nějaké špatné prostě věci, tak jo, i přesto z nějakého důvodu, to je až komické, jako jo, tak se jim šíleně zvýšila ta jejich přátelskost. A dívejte na to, lidi tady prostě na komunitní zahradě si hrajou s broučky a larvami a tady sadí nějaké věci předtím, pravděpodobně, než přijde brzy jaro, aby to vyklíčilo hned ze začátku jara. Tohle už možná nevypadá úplně tak pěkně a zeleně, jak tam to předtím, ale to neznamená, no i když jako zelené to tady také trochu je, to ale neznamená, že to místo neslouží k opravdu zajímavému užitku. A to je proto, že tohle ten pozemek je v podstatě dílna. A opět zase máma přivedla tady v podstatě svou dceru proto, aby šla ukázat, jakým způsobem se dají použít ty věci, které tam v podstatě má Lilia ve sklepě. A říká, je tady prostě hromada věcí, které bys mohla využít a mohla bys tímhle vylepšit to svoje nájemní bydlení, tu svoji jednotku. Rosaline hned říká, hele, to by bylo strašně super, kdyby si prostě udělala celý byt, který by byl čistě ekologický. Jak oni ty věci hned jakoby nějak rozumí, tak ona říká, hej, to není vůbec špatný nápad. Tak my se tady jdeme dát jídlo a dívám se, že tady je jenom smažení, brouci, prskavci, jídlo z cvrčku, popcorn z cvrčku. A ona, jak říkám, ona znovu objevuje v sobě tu zelenou ďáblici, kterou tady mám. A nicméně takové jídlo nikdy neměla. A je strašně super, že začíná, i když docela pozdě, prozkoumávat. Fuj, dívejte, jak to má ty čtvrčky v ruce. Je fajn, že začíná prozkoumávat sebe samotnou. Jak říkám, ač do teda docela pozdě. No a my tady máme nějakou siminku, dívejte na to, Teresa Sasaki, a má napsané, že to je, jak to máme, tvůrčí mentorka. A tak nám přichází, má teda strašně hustý triko, si všimnou, nebo svetr, a říká, hele, já jsem slyšela, že vy jste příbuzní s Jane, ona je tady úplně legenda, tady tohle místa. A jak vidíte, všichni se spolu baví a prostě Lilia říká, no já jsem prostě Jane vůbec neznala, musím uznat. A on říká, tak to já, to je mě úplně překvapuje, prostě tady není nikdo, kdo by Jane neznal, hlavně tady na těch místech. A ona ji tak nějak prozrazuje o tom, že vlastně vlastní ten byt a že se tomu jako úplně extrémně nedaří, co se týká výdělečnosti zpětně. A Teresa říká, tak já vám klidně můžu pomoci. Tady můžeme vytvořit nějaké úžasné kousky, které vám třeba můžou ať už snížit náklady, nebo třeba můžou být upcyklovaným vybavením. Lilia říká, no já myslím, že ani nemusím jako zůstávat tady na tomhletom místě, já totiž doma tady tenhle ten fabrikátor mám ve sklepě. Říká, vy máte fabrikátor ve sklepě, to je úžasné. Patrick byl povýšen na pozici funkcionář, bude teď vydělávat o 26 simulonů o hodinu navíc, celkem tedy 90 na simulonu, také dostal následující bonus 1555 a nové oblečení v režimu vytvořit simíka. Já mu strašně moc gratuluju, to je úplně úžasné, jako musím to říct. A dívejte na to, Lilia se právě stala dobrou kamarádkou siminky Jasmine. Já tomu nevěřím, že se tak děje, ale je to tady. A všechny tady vlastně, protože, andělíčka, protože jak víte, tak my nemáme sníh tam, kde my bydlíme, tak se rozhodli, že jdou se koulovat, hruha na koulovanou, nebo jak to mám říct, házejí tady po sobě sněhové koule, jak si můžete všimnout. A zatímco oni tady budou, tak my se mezi tím můžeme klidně vrátit na chviličku domů a podívat se na to, jakým způsobem se má Patrick. Patrickovi se doma docela daří, rozhodl se, že tady trošičku povysává a trochu tady ještě uklidí, ještě si všimnu, že tady třeba je nějaký tady, který asi pravděpodobně někdo přehlédl z největší pravděpodobností. A domů se také vrací Lilia, ona je nyní aktuálně sebevědomá a má trošku náskok předtím vlastně, než přijdou rodiče. A dorazila tady právě i Teresa a říká, že vlastně jde nám pomoci s tím recyklováním, takže první, co musíme údajně udělat, tak je v podstatě jít zde a vytřídit, jak můžete vidět, vytřídit recyklovatelný odpad a vytřídit kompostovatelný. Takže musíme dát ten vytřídit ten, my chceme teda ten recyklovatelný odpad, takže Jasmine, co to děláš? Pokud se zbavit much, no. Jova, ne! Co se děje? OK,
Tak to se teda dvakrát moc nepovedlo. Hele, radši pojď vytřídit ten recyklovatelný odbzuč. Zbavení se much nebo zblížení se s nimi. Bzučí roj Siminku Jasmine bezcitně odmítl a nechal se s ní přátelit. Možná by se Siminka Jasmine měla dávat větší pozor, až příště přijde do kontaktu. No, to jo teda. Tak, my teda vidíte, že máme ten recyklovatelný odpad a jdeme tedy tady dolů do toho recyklovátoru a můžeme ho tam takhle hodit a to by nám mělo udělat nějaké ty kousky a díly. Už se dívám, jak tleská prostě, jo. Tak, a máme tady 50 a 35, krása. No a teď bychom měli být schopni něco teda fabrikovat. Mám tady odkladací stolek, knihovnu, světlo. A já bych si myslím, že bychom mohli začít třeba tím stolkem. My nemáme žádnou barvu, tak možná, že koupíme nejdřív barvu a koupíme žlutá. Žlutá vypadá pěkně, stojí teda docela 8, asi docela hodně, nevadí. A dáme teda ten stolek a dáme tady ten kanárkový. Dívejte na to, máma přichází a v podstatě taky zabíjá ten recyklátor a tady plně paní Sunia opět kouká a říká, wow, co to je za stroj? A říká, no, tak tady tímhletím my tady tu nájemní jednotku na ty nájemní jednotky krásně přetvoříme v ekologické. Dobrá, nicméně také přichází Petry, kde se podívat, zdraví je a zvon říká, hele Lilio, ty už jsi doma, mohli bychom se na chvilku promluvit, prosím tě? A říká, jo, jasně, jsem nechal jen fabrikovat. A říká, to bude jenom chvilka. A Petrik trošku mění tón a říká, hele, nechtěla bys masáž? A Lilia říká, jo, děkuju, to bylo tebe docela milé, díky moc. A Petrik na ní říká prostě, hele, mě dneska povýšili, byl jsem povýšen. A takže Lilia říká, to je úžasná zpráva. A Petrik říká, jo, já musím říct, že jako docela je to fajn. Tak zároveň jsem nyní kandiduju na guvernéra. Guvernéra? Tak to je fakt super, prostě odpovídá Lilia. No a mám ještě vlastně jedno takové životní rozhodnutí, ke kterému jsem dneska došel a já doufám, že ti to nebude vadit, ale já si myslím, že bychom si měli dát na chvíli pauzu. Dívej, je to mnou, není to tebou, jo, takové to klasické. Mám takový pocit, že oba potřebujeme trošičku prostoru. Lilia se právě rozešla se Siminkem Petrik, buďme upřímní, bylo to přesně obráceně. Petrik se právě rozešla se Siminkou Lilia. Oba dva mají tady v podstatě teď aktuálně kompletně červené, tady tohleto dole. A mají tady zahořkost kvůli rozchodu. A vidíte, že hluboké spojení kompletně vyprchalo. A nyní se pouze cítí Lilia raněná Petrikem. Siminka Lilia se nedaří se třást rozhořčení kvůli Siminkovi Petrik kvůli tomu, jak jejich milostný vztah skončil. Siminka Lilia nebude příjemné nějakou dobu trávit čas v jeho blízkosti. Teď samozřejmě Lilia říká, že to chápe. Petrik říká, jestli chceš, tak já se samozřejmě odsud odstěhuju. A Lilia říká, hele, to asi nebude třeba, já půjdu do toho bytu, co je dole. No a jak Lilia řekla, tak se stalo. Přestěhovala se tady do sklepa, který má určitě svůj charakter, buďme upřímní. Takhle nějak vypadá chodba, kde v podstatě Lilia nyní bude bydlet. Zde, tady na konci chodby, se nachází veřejná sprcha a veřejný záchod, na kterém nyní bude muset trávit ona a čas, protože v jejím vlastním bytě nic takového není, je to nějaká pavučina. Takhle když vejde, tak nějak takhle vypadá kuchyně aktuálně. Zůstaly tady prostě ještě věci po bývalých majitelích nebo nájemnících, takhle buďme upřímní, tady je lednice, jo, abyste viděli jenom. Je tady hromada věcí a když půjdeme vedle, tak zde se nachází obývací pokoj, který vypadá nějak takhle, ale hele, aspoň má televizi, rovnou dvě, uvidíme, kolik z nich funguje. Vzadu je stroj, který generuje, jak můžete vidět, vodu, aby vůbec tady byla nějakým způsobem v tomto bytě voda. A vedle pak je pokoj, ve kterém se spí a tenhle vypadá nějak takhle, pro zajímavost. Ale já jsem se dala kufr, je tady hromada anime věcí, takže můžeme jenom doufat, co tady bylo nebo nebylo. Jsou tady okna, které vedou nikam. Přesně vlastně, že jsou žaluzie. Je tady počítač, jsou tady sluchátka, tady jsou tady hrnky od kávy a od čaje, které prostě, a také kapesníčky, které tady prostě ten bývalý nájemce za sebou nechal. Je tady toho hodně, ale jedna věc, dívejte se na to,
Lilia se nyní cítí sebevědomě. Cítí se sebevědomě proto, že konečně navázala pouto se svou mámou přes vlastně, řekněme o tom, že se bavili o tátovi a mají spolu nyní mnohem pevnější vztah, jak se můžete všimnout, jsou dobré kamarádky a myslím, že tato přání stát se nepřítelem Siminky Jasmine můžeme odkliknout. Lilia prostě teď ví, kdo je. A naopak se můžeme začít v podstatě starat o tady tohleto další přání, které je zahájit nový vztah, protože jak jinak než nestála. Jak jsem říkal, nebo přesně jak říkala Jasmine, tady toto povahu má kompletně po tátovi a jak víte, ani Jasmine si úplně 100% s Martinem nerozuměli spolu, hlavně ve výchově dětí a tohleto, jak to mám říct, nestálost, kterou Martin měl v rodině, stejně jako Jane, sestra od Martina, se tak nějak přenesla tady na Lily, která v podstatě chce dělat velké věci, koupila tady tohleto obrovské místo, které chce předělat k obrazu svému, tak jako právě Jane předělala Evergreen Harbor k obrazu svému. Přes tady tohleto bonding, v podstatě tady tohleto se krásně spolu Jasmine a Lilia zpřátelili. A tohle bylo mým hlavním úkolem v tomto Let's Play The Sims 4. Nájemní bydlení. Všechno ostatní, co jste viděli okolo, bylo samozřejmě taky fajn. A je tady očividně zima v tom sklepě, což je úplně perfektní, jako pro něco tady hned udělám, tak tady koupím termostat. A protože tady nikde není topení, tak i tady bude muset zatím koupit vlastně přímo top, takže kecám, tohle to jí absolutně nepomůže, takhle. Máme tady teda aspoň přímo top, který můžeme zapnout a aspoň nějaké teplo, teda tady budeme teďko míti, pojď hned se tady takhle hezky, ano, a zahřej se tady u tohohle. Je to štve, jo, protože to je vlastně neekologické, jenom byste věděli, vyhřátý prostor, topné těleso. Jak bude samozřejmě život Lilie pokračovat dále, to už je hlavně ve hvězdách, popřípadě v některém z mých následujících videí. Nicméně série Nájemní bydlení je tady tímhletím ukončena. Tak jako vždycky, tak já říkám svůj vlastní názor na tady tohleto rozšíření a i teďkom ten svůj vlastní názor vyřknu. Bude docela tvrdý. Nájemní bydlení dle mého nepřináší tolik nových zábavných mechanik, které bychom ve hře už neměli, po případě, které, řekněme, jak jsem říkal, by byly nějakým způsobem zábavné. Samozřejmě je fajn, když si můžete vlastnit byty a je fajn, když chodíte do těch nájemních bytů a řešíte tam nějaké problémy s těmi nájemníky. Na druhou stranu ta repetitivnost, která v podstatě tady v tomhletom rozšíření je naprosto markantní. Když jednou tam ten event, když se někdy něco pokazí, vyzkoušíte, tak nemáte žádný zájem o to ho dělat v podstatě znovu, protože proč byste to udělali znovu? To nedává smysl. Věřím, že je určitě zábavné a zajímavé pro stavitele vytvářet nájemní bydlení. Popřípadě třeba pokud hrajete za velké rodiny, tak je fajn si nastěhovat tu rodinu hezky takhle okolo do bytu a být v podstatě s tou rodinou stále v kontaktu, protože on není nic lehčího, než si jen tak zaklepat na někde na dveře a hned se můžete s nějakou tu rodinou bavit. I třeba se týká nějakých šílených rodinných vztahů, tak i ty v podstatě můžou být dle mého zajímavé, když ti simíci bydlíší na jednom pozemku. Ať už to jsou ty rodiny, nebo třeba nějaké ty milostné vztahy. Pane bože! Ona má teďkom hovor ohledně toho, že Haru Matsadu zemřel. Zdravím si, Minko Lilia. Volám, abyste věděli, že vás blízký přítel Haru Matsadu, náš soused, ten, se kterým ona měla milostný poměr, už není mezi námi, upřímnou soustrast. What the fuck? Já se omlouvám, že teďkom jako do toho úplně tak skáču. Ale tohle, tahle série nyní dostává úplně šílený, otevřený konec. Protože se nabízí otázka. Proboha, dělal Patrick něco pro to, aby se Harua zbavil? Neudělala něco manželka od Harua, aby se ho zbavila své nevěrné polovičky? K záhadné smrti Haru a se za malý okamžik vrátíme. Nyní je na čase vyhlásit soutěž o výbavy The Sims 4 příjemné posezení a The Sims 4 na Riviéře. Moc krát děkuji všem, kteří se do soutěže o tyhle ty dvě podle mě podařené výbavy zapojili. Držím vám palce, abyste vítězem jedné z nich byli právě vy. Vítězem výbavy The Sims 4 příjemné posezení je Vendula Ash.
A vítězem výbavy DSM 4 na Riviéře je Nicole K. Holky, já vám strašně moc gratuluji, vy ostatní nezoufejte, další soutěž na mém kanále samozřejmě v budoucnosti určitě bude, tak mi tam hoďte ten odběr, ať vám další soutěže neutečou. A vy si holky samozřejmě výbavy užijte, klidně mi jdou do komentářů, dejte vědět, jakým způsobem je využijete. A my se pomaličku můžeme vrátit k dramatickému závěru DSM 4 nájemní bydlení. Pane bože, jako teďkom... Pane bože, tak tohle je ten asi nejšílenější konec, protože totiž nikdy jsem na konci měli smrt, si tak pamatuju, ale tady ho máme a to není smrt, to možná je vražda. Oh my gosh. Tak a teďko mi napište dolů do komentářů, jestli tahle série má pokračovat. Nějak otevřeně, nějak volně, někdy v budoucnosti, protože tuhletu záhadu s Haruem bych minimálně já strašně rád prověřil. Kde jsme to skončili? A ano, vzpomínám si. Skončili jsme u toho, že v podstatě tohleto rozšíření může být úžasné a zajímavé do té míry, jak si ho vy zábavné a úžasné uděláte. Nicméně dle mého by rozšíření mělo být právě díky tomu, že jeho hlavním prvky je gameplay, samo o sobě být zábavné a ten hráč by si jeho neměl sám dotvářet tu zábavu. Nájemní bydlení se tedy dle mého zapíše u mě jakožto takový velice, velice průměrný dodatek, velice průměrné rozšíření. Nechci říkat, že to je tak 5 z 10, protože ono to je, řekněme, že se to pohybuje někde mezi tou 4 a 6 z 10. Jsou tady věci, které fungují dobře, jsou tady věci, které fungují hůře. A jediné, co můžu říct, je to, že pokud vás tohle to zajímá a baví, pokud si chcete, pokud se stavitele a chcete si stavět byty, pokud jste hráči, kteří mají více generační rodiny a chcete mít všechny hezky pospolu, nebo pokud prostě vás zajímá ta samotný gameplay toho nájemce, nájemníka, tak i pro vás tak tohleto rozšíření je. Jestli je nějaký důvod, proč bys tohoto rozšíření nekupoval na druhou stranu, tak to hlavně z toho důvodu, že dle mého tvorba Simíka, věci, které v ní jsou nové, a zároveň moc stavby a nákupu je dle mého velice nezajímavý. Pokud se vám toto video líbilo, pokud se vám líbila tahleta série, prosím hoďte mi dolů like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru. Dejte mi schválně dolů do komentářů vědět, co si myslíte, že se stalo s Haruem a jestli byste záhadu tuhle chtěli nějakým způsobem dále prozkoumat. A pokud mě chcete podpořit, pokud chcete podpořit všechno to, co tady já zde na kanále dělám, aby i dále moje tvorba mohla být dle mého kvalitní a svít do té míry, jak to zvládám, ale samozřejmě ono to něco stojí. A nedávno jsem upgradeoval svůj počítač, mám nový procesor, mám novou grafickou kartu a dle toho samozřejmě jsem musel koupit i nové ramky, novou základní desku, nový zdroj, takže v podstatě mám celý nový počítač, když to tak vezmu, jediné disky mi zůstaly. To stálo samozřejmě nemalé peníze a i na to v podstatě tahle ta podpora šla. A jediné, co stačí, je, když zadáte můj kód ADAMMAIN v košíku v momentě, kdy něco platíte v její aplikaci, nějaké rozšíření, kolekci, herní balíček, výbavu pro The Sims 4. Vás to nestojí nic víc a mi to velice pomůže. Mějte se krásně a u další série, u dalšího videa se na vás těším. Susu.